Zdravím všechny krafťáky, minecraftěčky a minecraftěta. Vítejte u dalšího dílu naší mravenčí farmy a dneska se na to pustíme zostra. Ne, budeme odpočívat. Takže, co budeme potřebovat? Určitě si budeme potřebovat lopaty. Jo, my máme lopat dost, takže nepotřebujeme lopaty. Ty si dáme takto sem. Budeme potřebovat kýbl, budeme potřebovat sugarcane, budeme potřebovat houby, ty máme tady, takže jo, těch máme nějak málo. Těch máme nějak málo, takže my bychom měli udělat přesně tohle. My potřebujeme nějaký tmavý místo, kde bychom mohli zasadit. Tak, tohle si vezmeme, tohle nepotřebujeme, i když můžeme si to vzít. A možná meč bychom si mohli vzít, protože ten už nám zjevně jemně dodělává. Tak, co je dneska v plánu? Dneska je v plánu opět průzkum, jako vždycky, tomu se prostě nevyhneme. Ale ještě je v plánu další věc. No, já jsem mohl hrát taky ovsky, aby jsme konečně vypěstovali nějaký ty melouny, ale co se dá dělat. Nicméně, ještě si tady vezmeme naší lopatu a uděláme si tu jakési příhrádky, a to samozřejmě proto, protože bych rád vytěžil nebo vypěstoval, když to řeknu normálně, nějaký bambus, protože potřebujeme bambus jednak máme vyrobit, tuším, že knihovnu, a jednak máme vyrobit enchanting table, protože máme oenchantovat, nebo ne, my ho nemusíme robit, ale máme oenchanting věc, takže samozřejmě jak jinak oenchanting věc, než když nemám enchanting table, takže musíme tady zasadit nějaký bambus, určitě by se z toho, nebo dala by se určitě udělat nějaká farma, ale v současné době je to naprosto zbytečné, protože máme jinak jenom dva bambusy, který teda ještě jsme nějak zachránili, protože řekl bych, že jsme jich možná měli víc. A ani to tady nějak rotit nebudu, možná tak pak akorát doleju tou vodou, aby jsme to tak nějak měli, ale myslím si, že teď je to naprosto zbytečné a nemáme ani bambus, který bychom tam zasadili. No, možná tahle ten stromeček bychom mohli zlikvidovat, aby nám to tu zbytečně nerostlo. Tak, podíváme se, že jsme se mohli podívat na naší farmu, jak na tom jsme s pěstováním našeho obilí, ale co jsem chtěl ještě udělat, to uděláme potom. Dneska opět si zahrajeme na mravence a budeme se prokopávat, potřebujeme to už pořádně prozkoumat a hodně by se nám hodilo, kdyby už jsme konečně něco, no ne, my v každém díle samozřejmě něco najdeme, ale chtělo by to už pomalu postupovat. Samozřejmě těch úkolů, co jsem koukal, tam už jakoby vyloženě moc těžkých není, tam třeba udělejte kompas. Ten vlastně, no udělejte kompas, my vlastně potřebujeme na kompas, pokud se nepletu, tak je potřeba redstone, který teda si zrovna nedokážu představit, jestli tady vůbec někde najdem, takže jak vidíte, musíme, je to hlavně o tom průzkumu, samozřejmě o tom je celá tato mapa, takže se není co divit, ale potřebujeme tedy hlavně objevovat. A čá tady, ono mi to skupalo tady to. A doufám, že už jsem to předtím neměl jako nějak sfarmařen, protože možná, že jo, nicméně, my se tady vrátíme. A já si opět, tradičně si nepamatuju, jak jsme skončili, ale tady jsme to nějak prošli. Tam ještě kousek dortu pavoučí spawner. Tady jsme to prošli, a ne, tady máme ještě skeletony. To bychom se možná mohli vydat, i když já bych byl velice nerad, au, kdyby mě nějak sibul, jo, Oni už tadle lecos naplánují, takže my se možná zkusíme vydat tentokrát tam. A opět jsme si nemohli vybrat lepší dobu než noc, protože je noc. Ale uvidíme, jak to bude. Počká, kouknu jenom, kde vylezu. Tuším, že u našich prasat, ano. Tak, my bychom mohli ještě udělat jednu věc. A totiž jsem viděl, a tam skočil pavouk někam dolů. Já jsem totiž viděl tady někde nějakou díru, takže my jsme mohli vzít lopatu a zkusit se prokopat do té díry pod námi, protože ta tuším tam někde byla. Ano, tady. A počkej, jak ono to tu je. Takže, já se omlouvám, ale jsem nemocný. Tak, jo, počkej, tohle to je super, takže jsem si dáme kobl. A tady už vlezeme dolů, ale měli bychom být velice ostražití, protože, jak sami víte, takovéto akce jsou... Ale co jsme našli a rovnou se s tím asi nebudeme zdržovat a přesně tak to odkopeme, protože sami víte, jak je to a sami víte, jak dokáží být takovýto spawnery nepříjemný. Tak, už jsme možná tadle se asi od někaď prokopali, takže to v tom mám docela bordel. Každopádně tadle opět koukám, nohy vidím a vidím nohy zombíka. Takže my možná jednak bychom si to mohli takhle připravit a jakoby se vypravit někudy sem, ale zna tady mě zaskakují ty zombíci, takže možná se vydáme
Ještě někudy dolů, takže zřejmě tudy. Půjde to, ano, půjde, ale tady by se měli být maximálně ostraždí, protože, jo, přesně takhle to chci, jo, super. Au, tak to není super, au, a oni, oh, wow, ježiš, co mám za obtížnost. Easy, tak to mi docela nadali, kde jsem ztratil tolik života, pane bože. A z těch pavouků, co mi tady občas spadají na hlavu, mám docela strach. To jsem chtěl říct, tyjo, tady to byla nějaký opuštěný doly, ale pokud se nepletu, tak je to jenom a pouze ta moje melonová farma. Což není nic špatného, je to úžasné. Tak, my se vydáme tady a půjdeme teda na druhou stranu to celý prokopat. Opravdu, nic jsme se dostali do fáze hry, kdy to potřebuje všechno proskomávat a prokopávat. Ale samozřejmě dostaneme se do fáze hry, kdy bychom se měli dostat z té mravenčí farmy, protože já nevím, jestli to mám říkat nebo ne, ale asi je nesmysl, au, počkat, au, sakr, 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 silverfish. Asi nemá smysl si hrát na blbého nebo něco takového, ale můžu asi rovnou říct, že ty já bych byl hodně nerad, kdyby mě, čekat, tohle by se měl odkopat a honem rychle, než se to spavne a schodí mě to dolů, super. Nevím, jestli se mám hrát na blbého, ale asi ne. V podstatě, pokud nechcete spoiler, tak si zatpěte uši. Ale někdo mi dokonce řekl, že, počkat, tady to bych tady mohl nechat, že nedrbrána, která je velice důležitá, protože s ní souvisí hodně achievementů, protože tam jsou dokonce prostě řada achievementů jenom pro nedrbránu, nebo pro jakoby úkoly v nedru, tak žije prý někde úplně mimo tohodle. Takže možná je fakt, že tady možná ztrácíme, nebo ne, tak úplně ztrácíme čas, ale že by bylo úplně nejlepší, aby jsme se vydali úplně ven. Nebo já nevím, já jsem se ještě pořádně kouknout. Já sám totiž nevím, jestli jakoby, asi nejdřív máme splnit všechny ty úkoly, co jsou jakoby tady vevnitř, až pak se máme vydat někam ven. Mám takový pocit, pokud ne, tak mě prosím opravte, ale já si ještě určitě to ověřím sám. Tak, tady už jsme to víceméně prošli, takže já se podívám, jak jsme vysoko, jestli ještě jakoby nad sebou, jestli by náhodou něco nemohlo být nad námi. Tady bychom to možná mohli prozkoumat, počkat, kde jsme. Tady toho je ještě dost, takže zkusíme to prozkoumat například tady. Musíme opravdu být obezřetní, ale hlavně musíme postupovat nějak systematicky. Jo, no hele, co jsem to nakop teď? Co jsem to nakop? Tady to vypadá mojí farmu. Já jsem, tak to je zajímavé, to jsem vůbec nevěděl, že takhle někde jsem, ale počkat, musím ten blok umístit sem. Tak dobrá, tak se nám podařilo nakopnout moji farmu, což znamená, že jsme docela dost vysoko, takže my bychom se měli správně, jak jsem to měl předkopané, vydat se níže a kopat někde zhruba tady. Já si ty cesty přece jenom asi takhle rozšířím, protože Je to lepší, aspoň takový klaustrofobičtí fanoušci nebudou mít záchvaty, protože věřím, že celou dobu koukat na stisněné prostory je velice nepříjemné. Ale kam my se vydáme tady dále? I tamhle vlastně koukám, že je jakýsi neproskoumaný ten. A dále jsme to zkoumali, nevím. Je to já taky budu muset někdy projít v screenu, u mě hodně dělá. Jo, počkej, jo, sakra, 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 sakra. Jo, neschozujte mě, au, já musím utíct někam do bezpečí, sakra, sakra. Tak, jsou za mnou. Tak, wow, to bylo faust, tam jsem úplně, sám sebe jsem viděl, jak padám dolů. Wow, odkaď, odkud, tak tam zjevně, ačkoliv je to dobré znamení, že to ještě nemáme prozkoumané, tak z toho nemám radost, protože jsme docela ve výšce a to znamená, že případný pád by mohl být velice nepříjemný. Sakra, chlapí, odkud padáte? To by mě zajímalo, tak počkat, tady to zkusíme urychleně odkopat a teď opravdu, otázka, odkud padají ty silverfishové, takže my se zkusíme, jak my to uděláme. Abych si mohl vzít tu hlídu, protože tým mám dost a kobl mi dochází a je potřebný, takže my sami dáme někam sem, už zase tady spadl nějaký silverfish. Každopádně opět asi spadl úplně dolů. Tak a tak ten spawner by mohl být velice nepříjemný, tak to zkusíme tady někde prskou, došla nám lopata, máme ještě jednu, ale
Mohlo by to být opravdu velice, velice nepříjemné, dokonce teď to laglo, ale ještě to jsem chtěl, tak samozřejmě já furt u sebe nosím ty dvě houby úplně zbytečně, takže by to opravdu chtělo se někdy vydat někam, možná i v noci vlastně, možná ono by to vlastně šlo i možná jenom v noci, protože potřebujeme jenom ty houby zasadit a hned je vlastně sklidit, že jo, nebo je zasadíme, vlastně ani tady nemáme bone meal, kterým by jsme je vlastně, dá se říct, já nevím, jako pohnojili, můžu to tak říct, asi jo, že když co jiného bych těm bonmilem dělal, než pohnojoval. Takže asi pohnojit, aby nám vyrostly. Nicméně já teď přemýšlím, taky padaly ty silušiš, já jsem si myslel, že to bude někde tady. Ale zjevně, aha, tady spadl další, tak oni jsou asi někde výš, tak dobrá, uděláme základní vrt do zdi. A opět jsme něco našli. Tak, teď musíme obezřetně a velice pomalu. Protože sami víte, jak to dokáže být nepříjemné. Tak, syčení je slyšet všude okolo a dokonce jsme našli opět jakýsi spawner, tentokrát tuším jedovatých pavouků. Zatím, au, sakra, au, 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 au. Minule jste mi vlastně psali, že, jau, sakra, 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 ještě mi došel, au, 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 musím zabít krumpáčem, typni, oh. Tak rychle krumpáč a vykopat. Vy jste mi vlastně psali, já jsem se divil, proč mě ty pavouci neotravujou, nebo to je špatně řečeno, proč mě nejsou schopni otrávit, myslím jedem, au, tak to jsem opravdu nečekal, au, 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 odkud, to je velice nepříjemné, odkud se berou. Nebyl jsem si jistý, jestli mě dokážu otrávit a zrovna vám hodně hrozně děkuju, jste mi napsali, že pavouci vás otráví jenom když máte myslím normál a horší obtížnost, takže na easy, no co žijeme my, srbácky, já vím, nás neotráví, což je na druhou stranu dobře, protože tuším, že kdyby nás byli schopni otrávit, tak rozhodně nejsme tam, kde jsme teď, protože tam jsem viděl pavouka, tuším. A nebo to je tráva? Je to tráva asi. No, určitě to není špatné, že nás neotráví, protože myslím si, že by to vypadalo opět úplně jinak, kdyby nás otrávili. A dneska opravdu bychom se zasloužili titul průzkumníka, protože nemyslím si, že bychom hráli nějak extra dlouho, ale už jsme toho prozkoumali a opravdu se mi líbí, jak jdeme tím stylem těch cestiček. Protože to je opravdu správně minecraftácké. A já znamená přemýšlím, kdo umístím točku, tak sem a opět doufám, že mi na hlavu něco spadne. Každopádně bychom mohli třeba zkusit kopat tady, protože a možná ještě to trošku níž. Že potřebujeme proskoumávat a potřebujeme hodně proskoumávat, že dnešní dílu se vlastně nazývat průzkum nebo něco takového, že ačkoliv jsem si vědom toho, že furt jenom kopeme a proskoumáváme, tak přece o tom je mravenčí farma, takže pokud se vám to nezdá až tak záživné, tak se v skutku omlouvám, protože, což mi mrzí docela, nebo ne, jestli by mě to mrzí, ale já právě jsem hrozně zmaten z toho, že opravdu si nejsem s tím, jestli třeba vím, že máme najít dokonce nějaký skrytý slepičí spawner nebo něco takového, ale prostě člověk neví, jestli, nebo ten redstone už potřebujeme najít, tak člověk prostě neví, jestli je, a nám došla i poslední lopata, sakra. Ale člověk prostě neví, jestli to je fakt někde jakoby schovaný nějaká velká třeba nějaký dungeon, jakoby, na který je snad šance narazit, anebo jestli je to nějaká kostička tady prostě zakopaná mezi blokama. A dokonce tady jsme našli něco užitečného a tím je, počkáte, já bych nerad spadl dolů, ale tím je houba, což, počká, a tam akorát problikála textura, ale tady to bych řekl, že je docela důležité místo. Jinak, a dokonce, au, wow, tak, ačkoliv ty jo, tak teď nevím, co to bylo, to jsem nevychytal. Možná to dokonce mohl být ten slepičí spawner. Sakra. To jsem nevychytal, ale teď už s tím nic neudělám. Teď už s tím nic neudělám, takže dámy a pánové, přichází vaše šance. A to bych vás chtěl poprosit, abyste mi napsali, pokud jste tu mapu hráli, tak jestli tohle byl ten slepičí spawner nebo ne, abych to popřípadě mohl zanést do... Já si teda doufám, že jsem si to v těch achievementech přečet správně, že teď nebudu zatrolovat, protože mám pocit, že tam bylo Find Secret Chicken Spawner, nebo něco takového, tuším, že... Ale pravděpodobně si myslím, že by to mohl být on, protože to bylo na takém velice speciálním místě, docela se divím, že jsem si toho všiml. Ale Bůh ví, no, Bůh ví a Bůh ví, jak to dopadne. Počkat, já bych mohl teda zkusit, jestli ta houba náhodou nejde zasadit i tady. Ano, jde, tak to je super, ale...
Je to super, ale my nemáme, nebo máme kosti? Nemáme kosti. To je nepříjemné a pravděpodobně a nejspíše s tím nic neuděláme. Takže kosti příště už víme aspoň kam jít, aby jsme mohli zasazovat houby. Tak se mi teda strašně líbí, jak je to tmavé, ale Bůh ví, co nás tam čeká. Ale opět otravní pavouci, to se mi líbí. To slovní spojení se mi líbí, protože to úplně přesně vystihuje a hádejte proč. Tak ne, oni mi tam lezou a dokonce i docela vlezle. Což dokonce by naznačilo, že tady mají někdy jakýsi spawner, ale zrovna to tak nevypadá. Tak počkat, já zkusím slíst takto dolů, zkusím se zbavit tohoto pavouka. Jsem se lekl. Ano, ale zatím tedy jsme se nikam vyloženě nedostali, takže zkusíme, my nemáme tu lopaty, což nám trošku stíží práci. Ale zase jsme se dokopali na stone. Ale já tuším, že na této straně mraveniště už jsme byli. Dokonce ano. Možná, a dokonce ne, tak možná, wow, my jsme našli lávu. Tak tam se asi vydáme příště, protože teď už nám došel i krumpáč. Jo, máme ještě jeden. Nicméně sami vidíte, že... A dokonce, jo, tak už to už vysvětluje, tohle co vysvětluje, a pane bože, kolik jich je tam, wow. Wow, pane bože, always, tak to by mohlo být velice brutální. A dokonce, a rychle bych měl něco dělat. Ne. Ježiš Maria. Tak a rychle kopej, protože wow, tak toto bylo nepříjemné a myslím, že nemáme vyhráno, i když možná ano. Možná ano. To bylo velice nepříjemné. Dokonce vidíte, vylezl jsem tam, kde už jsem byl. A mohli bychom se najít našeho opečenou masíčka, protože přesně tak. Protože toto byl boj. Ježišmarja. Wow, a tam to ne, tak tam už vím, co to je. Tak to je ta láva, kde my jsme našli ty diamanty. Bohužel to nám moc nepomáhá, protože my potřebujeme mít ještě spousta jiných věcí. A určitě mi napište, jaký máte názor na to, že to tady jakoby možná teď mám fakt pocit, že ty díly zase vás nebudou až tak bavit, že tady fakt jakoby kopeme a ono v podstatě ani kdybych se snažil sebe víc, tak jakoby neovlivním to, jo, neovlivním to. A chápu, že když bych to hrál normálně, tak mi to nevadí, ale takhle v těch videích tuším, že je to nezáživné, tak mi třeba napište, jestli úplně nemám napsat, co mám říct ve videu, že třeba jo, tak teď už mi můžete jemně něco naspoilerovat, aby jsme urychlili průběh mapou, nebo jestli nám to takhle stačí. Samozřejmě je to točen pro vás, takže vy sami si řekněte. A já sám bych mohl se dostat tady dolů k tomu Ironu, protože jsem si ani nevšiml, že ho je tam tolik. Tak, já tuším, že tam tady jsem přišel, takže skočím takto dolů. Svezu se po vodě, tak tady někde by mohla být cestička, ano, která mě snad pak zavede domů. Takže, dokonce. Takže máme masíčka od chudáka prasátka, které tady zjevně tragicky skonalo. Tak, tady zase nějaký podezřelý gravel, který teda zatím necháme být. Natěžíme si tady iron. A to bude dneska už možná všechno, protože opravdu je to takový, že už člověk jenom prozkoumává, ale zase to není až tak nejhorší, takže vykopeme si tady iron a uvidíme, já jsem fakt tušil, že tady vykopuji nějakou tu kostku a zatím se nám zjeví nějaký dungeon, ale zjeví jenom pavouk, který nás jaksi pronásleduje, ale my ho zkusíme takto, dá se říct, vyčuleně obejít, tady to zkusím přeskočit, abych náhodou mě neschodil ten kanjur dolů. A další. Chlapci a další, pau. Tak to jsme možná opět narazili na něco, na co jsme narazit neměli, nebo opět nečekané, protože zde, když už jsem tu chodil, bych řekl, že je to tu vyčištěné, ale evidentně není. Evidentně opět skáčí tady někde ze zhora. Takže já nebudu říkat, že se tam podíváme v příštím díle, protože já na to určitě do té doby opět zapomenu a opět budeme dělat něco jiného. Každopádně dneska to byl takový průzkumný díl, ale nemyslím si, že by to bylo něco špatného. Naopak jsme značně pokročili opět, ačkoliv přímý achievement jsme asi nesplnili, tak jsme si jednak zadělali na rozmnožení toho sugarcaneu, čili bambusu. A jednak jsme opět zbohatli o iron a opět jsme poodhalili další kousek mapy, což je velice cenné.
velice cenné, opravdu potřebujeme co nejvíc toho odhalit. Vy mi určitě napište do komentářů ten váš názor. Já se vypravuji pomalu domů, nebudu to asi protahovat, takže díky, že se vám tento díl doufám líbil, nezapomeňte po případě lajknout, po případě disliknout, nebo odebírat, nebo komentovat, stromečky nám vyrostly. A já děkuji za shrnutí, takže se mějte, čau čau.